Co kdyby jsme o jarních prázdninách jeli s Martinou a ostatníma dětskama nahory? Ale vždyť jsme se domluvili, že zase pojedeme k nám na chatu. No tak co kdyby jsme jednou udělali výjimku? Takže ani o prázdninách spolu nebudeme sami? Prosím tě, jsme spolu pořád. No tak my jsme spolu pořád, jo? Vážně? Že o tom ani nevím. Kdykoliv mám volno, tak jsem s tebou, nebo ne? No to je právě ono. Když nejsi ve škole, v práci nebo s těma svýma kamarádama, tak máš možná chvíli času na mě. To je pár hodin týdně. Pár hodin? No já vím, že ti počítání nikdy moc nešlo. Jsi zase pěkně protivná. Tak promiň, to mi ujelo. Za kamarádama nechodím, protože ti to vadí. A s Martinou jsem se neviděla už 3 měsíce, prostě taky občas potřebuju být s ní. Tebe je pořád někdo přednější než já, co? Prosím tě, nech toho, teď se furt hádáme. Tak když máme možnost dát to trošku do pořádku, tak si radši pojedeš s kamarádem. Připadá ti to vtipný, jo? No tak promiň, hle, já si nemůžu pomoct, co máš pořád s těma kamarádama? Tak kamarádkama. Víš co? Dělej si, co chceš. Já se na to můžu vykašlat. Já se pořád snažím, jak kdyby byla, ty si radši pojedeš s tou pitomou feministkou. S jakou pitomou feministkou? Jsem kolikrát slyšel, jak mluví o chlapech. Z každého slova čiší, že je nenávidí. Prosím tě, nepřeháněj to. Já jsem se těšil, že spolu budeme sami. Nehodlám trávit dovolenou s tou krávou. Přestaň takhle mluvit o mojí nejlepší kamarádce. Já vím, že má na tebe špatný vliv. Ale stejně jednou skončíš u plotny s 5 dětskama na krku, jak to má být. Ale prosím tě, ty jsi mi dala facku první. Přece si nenechám srát na hlavu, to by si ke mně za chvíli dovolila všechno. Co děláš? Jdu pryč. No tak promiň, nezlob se. No jasně, jako vždycky. Když je nějaký problém, tak se sebereš a odejdeš. Já už tohle ale trpět nebudu, rozumíš? Jestli dneska odejdeš, tak končíme. O sobě k sakru myslíš? Myslíš, že se ke mně takhle můžeš chovat? Myslíš, že jsem nějaký hadr, aby se ke mně takhle chovala? Pozdě! Já se pořád tak snažím a ty mi to budeš takhle oplácet. Pozdě, to bolí! Přestaň bolet! Přestaň bolet k sakru! Nechoď ještě domů, miláčku. Brzo bude nový rok. Začneme znova. Zase to bude krásný, uvidíš. Přece to teď všechno nezahodíš.